že můžeme společně otevírat Boží slovo a připomenout si tu nejslavnější událost, kterou nám Pán Ježíš tady zanechal. Nechtěl bych ale opomenout pozdraví od mé milé manželky, která vás srdečně zdraví a pro své zdraví nemohla dnes jet se mnou, protože jí nebylo dobře, má problémy s rovnováhou, takže nebylo to možné, má narušenou rovnováhu a trpí s tím už delší dobu a je to stále tedy horší. Takže jenom srdečné pozdraví, které mi připomínala, dávala, kladla na srdce, když jsem odjížděl ráno. Když jsem přijížděl do Ústí nad Labem, jsem si uvědomil jednu věc, že vlastně to setkání při památce Večeře Páně pro mě je u vás posledním. A to z těch důvodů, protože až se odstěhuje váš kazatel, bratr, přijde další, přijde sem ten, který bude vysvěcen a už nebude potřebovat bratr Duchoň žádnou pomoc a spolupráci. I když se nám vždycky dobře spolupracovalo, bylo to dobré a pěkné. Já tě zavolám do písku. Bratr Balcar bude zde a ten je soběstačný, protože je vysvěcen. V Písku, bratře, jsem také sloužil už. Já jsem byl v Českých Budějovicích kazatelem a tehdy ještě v Písku nebyl sbor, byli tam přátelé, tak jsem tam častokrát dojížděl, někdy každý týden. Milovaní v Pánu Ježíši, uvědomuji si, že ta dnešní sobota je zvláštní sobotou. Nejenom, že tady jsou bratři a sestry z Děčína, že nás tady je více, ale prostě ta sobota je tak zvláštní tím, že bratr je také s námi naposled s manželkou při té památce večeře, když tady potom ještě nějakou sobotu s váma zůstane. A já jsem přemýšlel, jaké poselství by v tuto zvláštní sobotu mělo zaznít. Já jsem si uvědomil jednu věc, že Pán Ježíš z Golgotského kříže promlouvá 7 takových zvláštních vět nebo slov. A je to vlastně 7 výroků toho jeho posledního poselství, posledního kázání k tomuto světu. Ta záležitost je popsána, popisuje to evangelista Jan. A já bych chtěl vybrat z 19. kapitoly Janova evangelia 30. verš. 19. kapitola, čtu 30. verš. A když okusil octa, řekl, dokonáno jest, a nakloniv hlavy, ducha otci poručil. Čtu z kralického textu. Je to krátká věta, řekli bychom krátké zvolání. Možná snad bychom řekli jakýsi výkřik. A tento výkřik z kříže se řadí mezi ty nejvýraznější výroky, které Ježíš na této zemi, na tomto světě pronesl. Toto volání dokonáno jest není jen jakýmsi zvoláním, že něco skončilo, ale znamená, že poslání, pro které přišel Pán Ježíš na tento svět, bylo zdárně do všech důsledků dokonale provedeno. Každá práce se hodnotí podle dokončení. Dobrý řemeslník je znám podle dobrého výrobku, který přichází z jeho dílny. Také se domnívám, že Pán Ježíš, když ještě pracoval v té tesařské dílně v Nazaretě, že jsem přesvědčen, že z této dílny vycházely jenom ty nejlepší výrobky. Také charakter Pána Ježíše nese známky dokonalosti. A proto Pilát, který stojí nad Ježíšem
a má pronést rozhodující slovo, říká, já na něm žádné viny nenalézám. On byl dokonalý charakter. Ježíš Kristus, když se dívá z Golgotského kříže na ty minulé události jeho života, jeho poslání na tomto světě, on právem mohl říct, dokonáno jest. Jeho dílo pro záchranu člověka bylo do všech důsledků dokonale dokončeno. O něm neplatila slova, která možná nacházíme v písmu u Lukáše ve 14. kapitole, kde se píše v 30. verši o člověku, který počal stavět a nemohl dokončit. Ale Pán Ježíš započal zdárně toto dílo na tomto světě a on jej také dokončil. Proto Pán Ježíš právem také modlí ve své velekněžské modlitbě. Otče, já jsem oslavil tebe na zemi. Dílo jsem vykonal, které si mi dal, abych činil. Ano, jeho dílo bylo dokončeno. Žádný člověk, žijící na této zemi, i kdyby snad žil století, jak to bylo u našich předků běžné, nemůže říci, já jsem dokonal své dílo, všechno jsem učinil. Ale Ježíš Kristus to učinit mohl a on to právě prohlásil na místě ztraceného člověka. On to učinil tehdy, když kráčí tu poslední míli v díle smíření, v díle vykoupení. On prošel všemi hrůzami temné noci, přinese oběť na Golgotském kříži. Jeho oběť byla přijata Otcem, protože byla dokonalá. To nebylo lehké. Víme, že ještě krátce předtím v Getsemane, když se modlí, tak říká, Otče, jestli můžeš, tak odejmi ten kalich hořký ode mě. Ale ne, jak má, ale tvá vůle se staň. Jsem přesvědčen o tom, že ten poslední úsek cesty Pána Ježíše byl ten nejtěžší, protože vypil ten hořký kalich až do dna. On více již vykonat nemohl. Ještě když byl Pán Ježíš na kříži, řekl bych, byl osud tohoto světa na vážkách. Vždyť mnozí mu řekli, sestup z kříže dolů a pomož sobě i nám. Kdyby byl Pán Ježíš sestoupil, pak se domnívám, že bychom tady dnes zbytečně seděli, zbytečně trávili čas. Ale Ježíš Kristus setrval. On snášel mnohé urážky, posměšky, bezpráví, bičování, bolest, utrpení, zoufalství, opuštěnost od lidí i svého Otce. On proto mohl právem zvolat, dokonáno jest. Když člověk opouští zemi živých, nemůže nikdy říct, že všechno vykonal. Zpravidla, když odchází v 60, 80 nebo i více letech, častokrát jsem hovořil s pozůstalými, když jsem se loučil s někým z našich bratří, sester, a oni mi říkali, víš, náš tatínek nebo náš dědeček měl ještě mnohé plány. On chtěl ještě mnoho vykonat. On si to naplánoval. Ale žel, už mu to nebylo dovoleno vykonat. Už mu to nebylo dopřáno. Milovaní moji, jeden muž, který působil v Organizaci spojených národů, jmenoval se Stevenson, kdy zasedal a hovořil do té světové politiky, byl nazván častokrát muž činu a on ještě žil a v té době on si připravoval
slovo, které by mělo být vytesáno na jeho náhrobním kamenu. Podotýkám, on ještě žil. A ten nápis měl znít takto. Zde odpočívá ten, který měl mnohé plány. Kdo usiloval o to, aby alespoň něco vykonal. A přece tak málo. Milovaní, mě to velice inspiruje. A já se ptám, prosím vás, jak je to s námi? Možná, že i my máme mnohé plány. A nebo jsme měli v minulosti, co chceme vykonat. A mnohé se nám nezdařilo. A přece musíme dojít k tomu zjištění, že to není v našich rukou. Že buď nám to je dovoleno, anebo nikoli. V jednom biblickém komentáři k textu, který jsem četl na počátku, 19. kapitola Janova evangelia, 30. verš, tam je taková malá poznámečka v tom komentáři. Všichni prožíváme onu krátkou píč času našeho života žít. A když jsme se to trochu naučili, nezbývá nám již čas na to, abychom to uvedli v praxi. Neboť naše příležitost končí. A mně se ta slova velmi líbí. Ano, přátelé, bratři a sestry, takoví jsme my lidé. Slabí, nemohoucí, chybující, hříšní. Všichni prožíváme onu krátkou píč času. Ale jedině Pán Ježíš mohl říct, dílo jsem dokonal. Dokonáno jest. Jak je to s námi? Jak je to s mým a vaším životem? Nebo jak je to s poselství, které nám bylo dáno od Pána, abychom ho zvěstovali? Jsou skutečnosti takové, že jsme všechno již vykonali? Že už nemáme nic činit? Myslím na jednoho velikého muže z hudebního světa. Jmenoval se Franz Schubert. Tento slavný hudební skladatel zemřel ve velice mladém věku, bylo mu 31 let pouhých. A jedna symfonie, na které v závěru svého života pracoval, zůstala nedokončena. Ta symfonie se hraje na světových pódiích stále. A ona nese název Nedokončená symfonie. Je velmi oblíbená. Bratři a sestry, jiný byl život Pána Ježíše. To byla dokončená symfonie. Život to není otázka času nebo množství let. Ne, jak dlouho jsme na tomto světě, jak tady žijeme, ale pouze jak žijeme. Myslím, že nezáleží, jestli tady někdo žije 60, 80 či 90 let. A nebo jenom snad 30, nebo ještě méně. Jaký je náš život? Pán Bůh, až se setkáme s ním, on se nás nebude ptát, jak dlouho jsi tady žil. A on se nás zeptá, jak jsi žil. Jak jsi přijímal mé slovo, jak jsi žil podle tohoto slova. Jaký je náš život, ne s porovnáním bratra, sestry ve sboru, ale s porovnáním Ježíše Krista. Jak Boha milujeme, jak se z toho radujeme, že nás poznal, že nás přijal k sobě, že jsme mohli přijmout jeho pozvání a že nás učí dokonale milovat, dokonale odpouštět i těm, kteří nám neprávem ublížili. V biblické zprávě je napsáno o nejstarším muži na světě. Víte, jak se jmenoval? Matuzalém. Ano. Ví snad někdo, kolik mu bylo let? 969 let je napsáno.
1. Mojžíšova 5.27, tam se to můžeme dočíst. Je tam pouze jméno a věk. Nic víc. Ale já myslím na jiného muže. Ten se jmenoval Enoch. A víte, co o něm je napsáno? Chodil stále s Bohem. To je radostné. A on byl také vzat do nebe. Bratři a sestry, jak je to s námi? Co bude jednou napsáno v té Boží knize záznamů o nás, o mně, o vás? Co tam bude? Co tam budeme moci číst? Proto bychom měli přemýšlet o tom již nyní. Jeden básník, napsal zvláštní výstižná slova, mně se to velice líbí. A on říká, žijeme v činech a nikoli v letech, v myšlenkách a nikoli v zdech. Žijeme v citech a nikoli v číslech na ciferníku. A pak dodává, ten žije nejdéle, kdo myslí šlechetně, cítí vznešeně a jedná velkoryse. Bratři a sestry, je s námi. Myslíme vznešeně, jednáme velkoryse. Jaký je náš život? Nemyslím náš život v sobotu, ale myslím v těch všedních dnech, v tom běžném našem životě. V našich rodinách, v zaměstnání, ve styku s našimi sousedy, s našimi bližními. Milujeme je. Jaký je náš život s porovnáním Ježíše Krista? Ne s bratrem, sestrou. A když myslím na ten veliký zástup, který stál pod Golgotským křížem, na tu lůzu, která byla svědkem závěru života Pána Ježíše, když ho křižovali. Vojáci na tomto místě viděli umírat desítky zločinců. Protože Golgota to nebylo místo popravištné pouze pro Ježíše Krista. Bylo popravným místem, kde umírali zločinci. Ti vojáci viděli umírat mnohé, ale najednou před nimi někdo, kdo je úplně jiný, kdo je jiný než ty ostatní. Oni to nemohli pochopit. Domnívali se, že když zvolal dokonáno jest, že je to výkřik bolesti. Nebo snad výkřik zoufalství, že se mu nepodařilo to, co chtěl. Výkřik zklamání nad tím, kolik, prosím vás, z těch jeho učedníků, z těch nejbližších 12, kolik tam stálo pod křížem? Pouze jeden, jediný. Možná, že si domnívali, Pán Ježíš je zklamán. Možná, že ti židovští vůdcové se domnívali, že opravdu to, co učinil, bylo naprosto zbytečné. Jistě, že se učeníci domnívali, že ten závěr jeho života bude úplně jiný. Oni si to nepředstavovali takto. Vždyť na cestě do Emaus, když se společně setkali učedníci s tím poutníkem, kterého zpočátku nepoznali, přiznávají, že tomu nerozuměli. My jsme se domnívali, ale on se to stalo jinak a byli velmi zklamáni, nerozuměli. Ale když poznali, že je s nimi Ježíš a že s nimi začal hovořit o proroctvích Písma svatého, tak se něco v jejich životě změnilo. Přátelé, bratři a sestry, to, co se stalo na Golgotském kříži, to změnilo osud lidstva na tomto světě. To bylo to nejdůležitější, to nejpodstatnější. A konec konců nebylo to ani poprvé, kdy Ježíš zvolal ono dokonáno jest. Když otevřete Písmo svaté hned na počátku, v knize Genesis v 2. kapitole,
tak tam čtete v prvním a v druhém verši, co? A dokonal Bůh nebesa i země a dokonal Bůh třetího dne dílo své. Vše bylo dokonáno a bylo to také dokonalé. Blíží se chvíle, když znovu zazní mocný hlas. Hlas, který hovoří ze Zjevení v 16. kapitole v 17. verši. 16. kapitola knihy Zjevení, 17. verš. A tady je napsáno: Tedy 7. anděl vyl koflík svůj na povětří, i vyšel hlas veliký z chrámu nebeského, z trůnu škoucího. Stalo se. Stalo se. Jiné překlady, třeba profesor Petru říká, vykonáno jest. Stalo se, vykonáno jest. Je dokonáno. Prosím vás, je to poslední výrok, který zazní na této zemi? Nikoliv. Řeknete, no jak je to možné? Přece přijde Pán Ježíš Kristus a všechno bylo vykonáno. Pro naše spasení ano. Ale ještě jednou zazní ten mocný výrok dokonáno. A bude to ne při příchodu Pána Ježíše, ale bude to až po tisíciletém království, kdy zazní ono dokonáno jest, kdy nastane nový život, radostný život, život věčný. Ten život, pro který se připravujeme, za který se modlíme. To je ten život, který nám Pán Ježíš zaslíbil a on nám ho také dá. V Getsemanské zahradě pod tíhou našich hříchů, všech našich hříchů, se láme srdce Pána Ježíše. S tíhou nese tu bolest, kterou má nést na kříž. Bolest našich hříchů. On se modlí, Otče. Modlí se, až se krví potí. Otče, jestliže je možné, tak ten kalich ode mě odejmi. Ale ne jak já chci, ale jak chceš ty. On přišel, aby spojil nebesa se zemí, aby vykonal ten boj s nepřítelem spasení satanem. Boj na život a na smrt. Na počest královských signalistů v britské armádě za první světové války byl namalován takový zvláštní obraz. Ten obraz dodnes zdobí londýnskou galerii, londýnskou obrazárnu. Měl znázornit neozbrojeného vojína, jak se plazí do země nikoho, aby tam opravil granátem přerušený kabel. Vojín uchopil oba konce toho kabelu, aby je opravil, a náhle jeho tělo projelo jako bleskem tímto elektrickým proudem. Bylo zasaženo. On padnul, zemřel, ale stále držel ty dva konce. Spojení z válečného boje mohlo přicházet zprávy z bojiště za cenu tohoto člověka, který položil život. Bratři a sestry, jeho mrtvé tělo se stalo spojením obou konců. Mrtvé tělo Pána Ježíše se stalo spojením nebe i země skrze Ježíše Krista. Proto on zemřel. Já jsem proto použil tohoto obrazu, protože tím, že Pán Ježíš opustil slávu nebes, přišel na bojiště tohoto světa, aby zde bojoval s tím nejhorším nepřítelem spasení, se satanem, knížetem temnosti. On musel položit svůj život. Nebylo žádné jiné cesty. On spojil nebe i zemi s Otcem nebeským. V epištole Pavlově Kolosenským v 1. kapitole
ve 12. verši, 1. kapitola, 12. verš, tam je napsáno: díky činit se Otci, kterýž hodně nás učinil účastnosti losu svatých v světle. A 20. verš: a skrze něho, aby smířil sebou všecko v pokoj úvodě skrze kříž, krev kříže jeho, skrze něj pravím, buď to ty věci, které jsou na zemi, buď to ty, které jsou na nebi. Skrze Ježíše Krista nás spojil Ježíš Kristus se svým Otcem. Proto jsme také vyjádřili v té písni, kterou jsme zpívali na počátku: já pro tebe jsem řel, svůj život za tě dal. To, co jsme učinili i my, to je otázka pro nás. Co jsi učinil ty? Co ty učiníš? Co jsme dosud učinili? Pán Ježíš přišel, hledal nás, spasil nás, abychom nemuseli zahynout. Ale co jsme učinili my? Možná, že chceme také slyšet, co stálo naše spasení. To výkupné, to byla cena za vykoupení, za záchranu člověka. A když Izajáš píše 50. kapitolu svého proroctví, Izajáš 50. kapitola, pak čteme v 7. verši. Nebo panovník Hospodin zpomáhá mi, pročež nebývám zahamben. Pro tuž příčinu nastavuji tváři své jako skřemené, neboť vím, že nebudu zahamben. Zde je určitý obraz toho zápasu. Kristus bojoval tvrdý boj. Jeho obličej je popsán jako skřemené. Ale prosím vás, jaké bylo jeho srdce? To nebylo skřemené. To bylo citlivé. On miloval člověka. On neodsuzoval. On podpíral. On praví třtinu nalomenou nedolomím. Měl náruč otevřenou pro každého. On také volá: pojďte ke mně všichni, kteří pracujete a jste obtížení, a já vám odpočinutí dám. On prošel všemi hrůzami, všemi odstíny lidské bídy. Znal mnoha pokušení člověka. On má tu povahu, kterou bychom měli mít my. Abychom i my měli tvář jako skřemené. Abychom odolávali nepříteli a jeho tvrdým výrokům. On nám chce dát sílu, chce nám dát ujištění, že nás miluje, a dokonce říká, jakým milováním? Věčným milováním. Ale když čtete kousíček dál a čtete 53. kapitolu proroka Izajáše, 53. kapitolu Izajáše proroka, co tam můžeme číst? Můžeme tam číst, že on nesl naše bolesti. On nesl na svém vlastním těle. A to je to podstatné. To je ta síla, kterou dává víra v Ježíše Krista. On nese, on podpírá. On vlastně nikdy nepoužívá tvrdých slov. On přitahoval dospělé, ale on přitahoval také děti. Děti ho milovali. Všichni ho měli rádi. On věděl, jaké je jeho poslání. A i těch nejtěžších chvílích, i v těch nejtěžších hodinách on dokázal povzbuzovat své učedníky a on jim říká: buďte dobré myslí. Ano, buďme těmi, kteří dovedou učit se od Ježíše, od jeho dobroty a lásky, od jeho pokoje. To je to největší štěstí na tomto světě pro člověka zde žijícího. Pán Ježíš učinil všechno, aby nás zachránil. On nás obmyl svou vlastní krví,
On nás očistil, on nás ospravedlnil a proto mohl zvolat na kříži ono dokonáno jest. Ještě jednou v našich dějinách zazní slovo stalo se, nebo dokonáno jest. Ještě jednou vlna nadšení zachvátí celý vesmír. Až vykoupení se budou vracet do svého skutečného pravého domova, kde bude pokračovat radostný věčný život, kde nebude smrti, bolesti ani ničeho podobného. Ale já mám ještě jednu otázku. Otázku, jak daleko jsme vzdáleni od vzoru Ježíše Krista. Ne od Božího království, od vzoru Pána Ježíše Krista. V jednání, v řeči, ve vztahu k Boží pravdě, k Božímu zákonu. Na otázku, kterou vám kladu, nechci, abyste odpovídali jenom vy. Tu otázku kladu také sám sobě. Když připravuji poselství pro bratry a sestry, tak to poselství je také pro mě poselstvím, protože je to Boží slovo. Co kdyby dnes mělo zaznít ono stalo se, nebo dokonáno jest? Byli bychom těmi, kteří vstoupí do toho nového Jeruzaléma. Možná, že si říkáme, no, v porovnání s tím bratrem, s tou sestrou, no to se mnou není ještě tak zlé. Víte, co říká Pán Ježíš? Jedni druhé za důstojnější sebe majíce. Myslím na apoštola Pavla. On říká, boj výborný jsem bojoval, běh jsem dokonal, víru jsem zachoval. Co bude moci být řečeno jednou o nás? Až Pán Ježíš nás zavolá, až přijde ve své slávě, budeme moci říci, Pane, co jsi nám svěřil, to jsme vykonali. A zdárně jsme to vykonali. Kež toto téma Golgotského kříže nás vždycky znovu a znovu naplňuje vděčností, pokorou, radostí, že Pán Ježíš toto pro nás vykonal, když jsme ještě hříšníci byli. A abychom se dokázali z toho těšit a povzbuzovat, když jsme v problémech, když přicházejí těžké chvíle našeho života. Buďme dobré mysli, říká Pán Ježíš učeníkům. On je povzbuzován, on je potěšoval. Bratři a sestry, máme společný cíl. Jsme na cestě do Božího království. Ale jestli dojdeme do toho Božího království, to nezáleží na Pánu Ježíši. On nám otevře svoji náruč. Ale záleží to na tobě i na mě. Kéž nám milující Bůh dá moudrost k tomu, abychom pochopili, co je naší potřebou v dnešním světě pro mě i pro vás dnes. To je mým přáním i prosbou za nás společně. Amen. Amen. Chceme nyní povstat a chceme se ještě modlit.